číslo 117 Silesia společnosti České dráhy ve směru Varšava Centrálna a Varšava Vschodňa odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd v 18 hodin 9 minut. Ladies and gentlemen, on platform 2, track number 2, please board the international intercity train number 117 Silesia with the company České dráhy to Warszawa. Odjezd v 18 hodin 5 minut, odjede od druhého nástupiště ze čtvrté koleje. Vesla společnosti České dráhy ze směru Mosty v Jablunkova, který dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží. A Ostrava Slino přijede prvnímu nástupišti na šestou koleji. Vážení cestující, prosíme pozor. Nepodívejte se na nástupiště na koleji 6. Ooh.